Vidíš, jak se pohybuje? To je přesně ten synáček, o kterém jsme snili. Škoda, že ho nemůžeš také vidět. Podívej, jak sám jde. Udělal bumbát. Nic si z toho nedělej. Všechny děti padají, když dělají první krůčky. Možná, že ti táta udělal trochu slabé nožičky. No nic, dám ti tam kousek drátu. Oj, jsme mi to ale chudáčkové. Spadli jsme, jak se říká, z bláta do louže. Svítí měsíc, ještě je noc. Počkej, možná, že tu někde zůstal aspoň kousek svíčky. To by ti to táta hned spravil. Sakra, není tu dočista nic. Vůbec nic, bohužel. Kvůli tobě jsem vzhůru celou noc. Ale v mém věku to škodí. Dokonce je to nezdravé. Podívej se na ty hodiny. Teď si půjdem hezky hajnout. No, a zítra uvidíme. Ráno je moudřejší večer. Dobrou noc. Ať máme oba sladké sny. Jsem přece Víla.